Vítejte u dnešního videa, dámy a pánové. Dneska jsem se odhalil, nebudu dělat žádný to. Tady to je, jak Čink. Tady to je, tak jo, bude to čink. A už jste to mohli někdy vidět v nějakých jiných videích, ale tady nebudeme dělat žádný spoiler. Za mě velice výtečné. Doporučuji vám to nekupovat. Nicméně dneska se podíváme na analogový horor. Vybrali jsme nějaký, který si myslím, že se bude líbit jak nám, tak i vám. Doufáme. A myslím, že jdeme na to. Máme tady dvě kamerky teda. A jmenuje se to Obelisk The House with No Windows. Takže jdeme si to asi pustit, I guess. Zrovna tady hraju Minecraft. Nenech to být. Dám trošku na hlas. Zrovna tady hraje Minecraft, že? Jo, a tam tady má to. Zadarmo. Fuj. Vy to nevidíte? Ne, to tam nedáš, to vystřihneš, že? To se vystřihneš to? Jo. Ne. Prosím. Jo, dobrý. Ting tong tang, ting tong, ting tong ting tong tang. Kamu, já se hrozně předvádím, když si to tak vezmu. Jako jo. Trošku narovnám, aby to bylo víc. Víš, co je crazy, že toto... To je lepší. Ne. Jsem světlo na sebe. Držu. Dobře. Nicméně, Já jsem tady se to je chtěl... všechno vytvořený AI, jo, nebo něčím takovým, není to reálný. Viděl jsi to? Ne, fakt, a... Ve zprávách. Skurvená reklama. Někdo tady nemá YouTube Premium. Říkáš ty, jo? Jaký ty byl by tam do té sračky les? Já bych se taky posral. Kámo, když instantně vidím barák bez okénka, tak tam asi nelezu, kurva. Když je uprostřed hoven. Někde. Ještě něco slyším. Já nevím, jestli je to ten člověk, nebo vole ta entita. Tohle podle mě je člověk, jako. Jak já už jsem něco viděl, myslím. Ale... Já ne. já se třeba bojím tady těch analogových hororů. Mně to přijde mega strašidelné, i když je to AI. Ne, asi. Protože... Je to pavlný. Hlavně z téhle první osoby, kámo. Ne, asi. A hlavně, když to děláš, to já vám pak pustím ještě jeden analogový horor. Sixel. Já mám nejradši tady ten. Ale... tady to se mně líbí, protože já jsem viděl spoustu normálních hororů, ale mně to nepřijde scary a mně hlavně přijde scary hrozně moc toto. Takže kvůli tomu vám to teďka chci ukázat, jakože viděl jsem nějaký horory, ale nepřišlo mi to scary, takže si pouštím tady to. A ty zvuky. Kámo, Na to vystřihni taky, prosím. Vždycky, když řeknu vystřihni, tak to vystřihni. Tak určitě ne. Vystřihni si svůj kanál, prosím. To taky. Tohle taky vystřihni. on Blood leží na zemi, nebo co dělá? Jo, on se bral kameru. To je mega, kámo. Proč tam nejsou žádný okna? A proč bys tam les? Kámo, však tam nesmí být ani, nemůže být ani kyslík pomalu, ne? No může. Cože, co znamená burnt matches? Spálený sirky. Tyhle, ty máš pravdu, jsi lepší v angličtině, jak já. To cením. Proč tomu dal like? Nevím, jsem... To taky vystřihni. Když se tady srá. What the fuck? Tady někdo měl z fyziky 5. Jak tak? Myslím, že naše učeba by nebyla dost ráda. Na ní by to spadlo. Škoda, že tenhle kanál nemá žádný video, teda odběry, že? Ty. Dejte ten odběr, nebo si k vám přijdu. Mati to dost potřebuje. Vědí, jak se jmenuješ, Mati? Ne. Tak tohle Matěj, jo? A chodí na školu. Stop it. Get some help. Když ti řeknu, kde bydlím, vole. Ne. Hej kámo, tak se dívej na to video, kvůli tomu jsme tady. Okay, Ne, dělám si prdel. Jsou to Vysočany. Ale skvělý.
Fuj, Ten zvuk, kámo, jak je tam ještě ta tma. Co děláš? Co děláš? Dej to nahlas, Marko. No takhle, na 100%, já už to nevím. Kámo, tak jsme v backrooms nebo? Kámo, some lights are on, kámo. Jak tam může být vůbec, kámo, elektřina spíče? Kámo, tady něco A je bude. ten barák je velký, kámo. Ten hnusný. Co? Tady něco bude, podle mě. Trošku narovnám. Kámo, ten chodí pomalejš jak šnek, kámo, jako Jak to sorry. jde? Kámo, nemůžeme tady mluvit o spolužáce. Viděl jsi to? Kámo. Viděl jsi to? Borec nic nereaguje, on ani neřekne. Kámo, on prostě nečuje. Energie 15% nabíjí. A jo. What the f... Kdybych dělal taky spíčený dveře, tak se posadal, utíkám. Já bych do toho baráku ani nalez. Kámo, abych zdral, kámo, kdybych viděl tu entitu, bych ji rozkopal ksi. No, já si myslím, že by to bylo trochu naopak. Hlavně ber. Drž hubu, tady nemůžeš mluvit o... Pardon, paní Čelka. To vystřelím. Jo, to vystřihnu. Kámo, jestli teď budeš mít furt nějaký sračky, tak z toho videa bude úplně... tak z toho videa bude úplný hovno. Kámo, proč? Kámo, ještě nech otevřené dveře v klidu. Násek. Still good, vole. Kámo, on tady napsal styl Bůh, jakože stále Bůh a ne jako dobrý. WTF? Buď Bůh, prostě. Bůh ví, že já jsem. No, dobře. Kámo, ulož si to, můžete něco zabít. Kámo, víš, jak se pozná, že nějaký opuštěný baráky nebo něco jsou nebezpečný? Ne. Že tam nejsou grafity. No tak. Kámo, že mi to musí svítit. Kámo, to tady nebylo, ne? Předtím. Co dělá? To tady nebylo tohle. Kámo, je to můj dům. Někde v Praze. Já vám řeknu, kde vybíjet, ale no? Mě řeknu, kde on. A kam chodí na školu. Už si to řek, ty vole. Neřekl jsem, kam chodí na školu třeba. Ne, dobrý, prostě si... Ne, kámo, já tohle video opět kazím, já chci být tak kámo Dodo nebo Duklok, kámo, opět to zasírám. Já vím, že tohle video... No, kámo, fuj. Já vím, že tohle video bude mít jedno zhlédnutí, protože jsme nebo já jsem strapnej. A ty se snažím mít, vole, ta skurvená oběť, kámo. Neměl bych moc. Za ním něco bude, kámo. A že Kámo, to... já hrozně čekám na jumpscare, ale nic. Kámo, a tohle video bude mít teprve jeden like, kámo, a jedno zhlédnutí, protože prostě také YouTube, vole, že to Mr. Beast, kámo. True. Teď za ním něco bude. Může... Jestli chcete, tak ve čtvrtek od 10 do 4, v sobotu od 10 do 4, tak je Tak se vymáč. burza, vole, nějaká Pokémonová, nebo jak se to jmenuje. Pokémon Burz. No, Kámo, ty Tak- děláš reklamy úplně na všechno, ne? jo, i na letní. Kupte si boty Adidas za slevu. A můžete se tam potkat tohle Tohle mám vlastně. Tadáše, teda Matěj. Dobrý. Prosím, vystříhni tohle celý video, kámo, já to nechci, kámo. Teď to natočíme znova. Nech to opět. Holy shit. To je jako všechno. Why? To je jako nějaká moucha, vole, nebo co? Já vím, jako gorila, vole, brazona, teda bestia. To je všechno. I know your face. Sorry, že se to štětě sami. Máme tu nějaký Jo, jiný tak- video, ale na to vám fakt... Kamo, Nejoblíbenější Ty vole, optika to je v Česku taky je trošku teď jumpscare. dostupná i pro vás. tady to jsem viděl a je to dobrý. To bychom si mohli A pustit. jsou tam jumpscary? Ne, Tak to není...
No to je jumpscare, jo. No se podívej na mě, vole, to je jumpscare. Já pustím toto. Toto je nějak. Do you copy? I'm in the medical hall. There was supposed to be a dinosaur kept in here. Ten přízvuk. Tingalingalingaling. But I can't. Omlouváme se za rasismus, ale to jako... Martin, Já tam nechám titulky, protože Kudy je větší rasista? nerozumím indické a angličtině. A kudy je větší rasista? I think it has escaped. Kámo, ale fakt jdu. Kudy! Kam prosím vystřelí, to já jsem hrozně trapný. You don't have any work right now, do you? Not today, as the day is almost Aditya. over. I'll get my work from tomorrow. Could you do me a favor then? Kámo, ty tomu nedáváš vůbec žádný scary vibe, ty se z toho prostě But I uděláš got to take prdel. care of the new dinosaur that came in Tak today si from the nechci other být. island. From the other island? Yeah, there is another one of these. They have kept her sedated in the medical hall, so there is nothing much to Medical do. hall? Just stay. Mačikal! Okay. Sure. Kámo, já Also, se kysnu jak pneumatika. could you just take this package with you as well? Just keep it in the meeting room. To má granát, It's ten inside the debil. medical hall. Já mám granát. Okay. I'll take it there. Můžeš to nechat, This feels like a prosím. deal. Kámo, tak tady bych si taky třeba vůbec nešel. Prostě si vem, že jsi vole v takovýhle bílé místnosti a je tam dinosaurus. Tam. Nasi. Kámo, takovýhle lidi, dobře, dobré. jsou to Indové, jo, to jako chápu, ale Ty prostě... seš zarušen. Meeting room. Kámo, proč bys měl takový spíčený meeting room? Kámo, to je nechutný třeba. Proč tam všechno bylo jak nějaký psychiatrický léčení Matěj doma? Taky můžeš být stíhat. Teda u Paldy 129 doma. Ještě to je jedno. Přestaň, kámo, prosím. On je velice velký pásovník. Jsou tu kamery? Stejně si to můžu dělat všechno, co chci, protože nebude mít kámo žádný views. Medical hall? Ale dinosaurus tam nebude. Dinosauru se budou šetřit kámo kládu. A? Jsi tak velký, kurva. To je nechutný. Přestaň, tam svítí to světlo. Jo, dinosaurus tu není. Čekaj, až ho svítím. Kámo, to zase jako bude debil. Co dělá? Co dělá? Do you copy? This is control room. We read you. I'm in the medical hall. Přestaň! Supposed to be a dinosaur kept in here. Right? But I can't see it inside its cage. I think it has escaped. The dinosaur has escaped. Tak? I don't see it in its cage. Dinosaur. Could you please send someone? We'll be sending someone over there. Hide in a secure place while they arrive. A předvádím se. Tak to je musí. Tak to je... Kámo, takhle jezdit? To je ta budova, ne? Okay, we are here. The tracker shows that the Carnotaurus should be straight ahead of Je us. to Carnotaurus. All right. Ok. I will take care of it from To je here. ta červená tečka Just asi. keep me updated about any movement. Moment. Proč to má za zbraň? Protože jak malej. Nevím, proč Boris má 150 cm. To možná můj. Kámo, tak to já bych nedal, abych vole zdrhnul. Proč dinosaurus, kámo? Kámo, ten dinosaurus se teleportuje, nebo jako co dělá? What the fuck? It's Cycle 6 now. Jak to... No, co? Nic. Ani sračky, jak padají do prdel. Bro. What the fuck? Wait, it's now inside the medical hall. Kámo, jako já bych jí řekl, že je trošku jiná a zdrhnul bych.
Kámo, a jako sorry, ale dinosaurus je tam a teď je tady a pak je najednou vole tady. To bys viděl Já asi. nevím, jestli ta mapa je vůči nebo malička. Možná vole v obojí. Yeah, it's Kámo, really to fine. znamená to modrý, Still vole. inside. To jako to zelený je jakoby cesta, modrý je les. Strange. Pravděpodobně. I hope he's not A getting to there. modrý. To mo- Let's go To inside. je Jak medical. do prdel. Já se tě neslyšel. Jo, to je to... To je to... Tohle. They said he should be inside the meeting room. Bro, jak se tam nějaký Carnotaurus vejde. Ne, to je něco říká. Je to tam. Oh, look. There you are. Thank God. Did you guys find it? No, not yet. We think it's still inside the medical hall. Wait, but Tak ukáž tu kameru asi ne, ty chytrá kukuste. We will check it out now. Just stay here for a bit. Kam proč Jo, jsou... nech otevřen dveře. Asi, ať to za to. Vole. A proč to jsou nějaký spíný indové? Taká mama sala. Kam já dostanu žlutý dolar za to, že tady říkáš rasistický vtipy do tebe. Tak to natač. Omlouvám se, pane YouTube. To je mega scary. You see anything? Nothing. Let's just check the entire building. Entire building. All clear here. The roof. What the fuck? Ah, Are you alright? here. Tohle je ten What's karnosaur. going on? It's been here the whole time. It's alright. We found it. It's still in its cage in the medical hall. Medical hall. Look, Aditya. She is still To here. nedává žádný No need to smysl. worry now. Jako je to analog horror, it chápu. was here from the beginning. Pretty much. It looks like. I can't explain it. It makes me sick and nauseous. Why did it have to be white? Jako jo. And what kind of weak cage even is this? This is a medical cage. It uses electromagnets to secure the dinosaur. It might look flimsy, but it is really strong. No And ani it hovno allows ten them to dinosaur to open a vezme. certain section without losing No, the forces dinosaur on se them. What if teleportuje. the power goes out then? Sorry, but I can't stay here throughout the night knowing that this is how it's kept here. Ne, asi You kámo. don't even know what kind of dinosaurs they have kept safely inside with electric fences. They have backup generators for backup generators here. You don't have to worry. Proč je bílej rán? Já jsem to teda nepochytil, jo. Slyšel jsem něco, že mu je jako špatně, nebo nážijus, nevím, co znamená teďka přesně. Nášes. No to je jako špatně, ne? Nebo... Nevím. A proč je bílej, to jako má maskovací to jak Indominus Rex, bro? Asi Let me help it. Ty vole. Could you please just stay here instead of me? So, you don't want to stay here? I'm sorry, but no. Kámo, Okay, nedivím I se. will stay. But if you are this scared, then why did you come back? Hello. It's alright, don't worry about it too much. I will stay here. You can leave. Takže tam jsou Take him dva? with you. I will let you know if I Mu need jak teda? To nechápu. Ty kamery jsou dost scary. Jako... Ty spolu spustí Dinosaurus tam zase není. Ta hlava. Co to je za AI? Jako, Ten, kámo, co dělá, on si tam se? Ty zvuky přírody, to je hezký. teď se na tebe podívá, zabije tě to. Bav. Ty Bože, vole, ještě rychlejší než tam ten. tam jsou dva. To bude takhle natáčet z 2 metrů, kámo, že se tam páří. To je kamera nějaká, ne? To nebude Boris natáčet takhle sám, nebo jo? Jo. Co pípá vůbec? Mlčka. Kámo, to chození je strašně goofy. To je auto? Vaka. Kámo, proč bys naháněl Carnotaura autem?
To může one-shotnout. Borec se v prdeli, zajde za stromy, v píči. A já nechci nic říkat, kámo, ale jsme ve Fortniteu, jo. No. Takže Boris něco sejme, kámo. Už to nezajímá. Ty se na ně podívali? Kámo, odjeď. Jo, zastav si v půjď. No, vole, to říkám. To je maso z toho auta, nebo maso z těch lidí? No. A to pak ještě, jak to sedí, kámo, jaká. Já vím. Ale je to scary. Uznej. Jo, kámo, to Já sedí. nevím, jestli jsem debil, ale já se hrozně bojím dinosaurů. To říkej... Bože, tam vole, to říkej, kámo, tomu malýmu, vole, debilovi. Ti mohu do prd. Proč? Já nevím, blokuješ půlku obrazovky. Kámo, co to je? To je kus auta nebo kus masa? Je to červený? Píčo, nevím. Už se na ně podíval. Kámo, bych zdrhal, ti říkám. Zdrhej bude. Proč je barevný? Jo, to má být jako chameleon a dinosaurus. Jo, jasně. Takže on jako dokáže měnit barvu. Já si myslím, že je to dost chytrý, kámo, vypustit ještě do přírody a dát jim chameleonský, vole, schopnost. Kámo, jak k němu jde, toho jako nevidí. Kámo, děláš si prdel. Kámo, ten jeden tam chilluje a druhý jde po něm. Kámo, strhni. No jako už je pozdě, no ale prostě zkus to. God damn it. No světlo. The lights are gone, and I heard a loud bang in the other room. Ne, že I have a feeling that the dinosaur is out of its cage. No, samozřejmě. Jaký chytrý. Kámo, před reálně asi 5 minut. No, to jako udrží úplně všechno, také. Kámo, to je v každém filmu, píčo, že to držíš všechno. Am I audible? Did it break? Nejlepší nápad víc tisku. Jo. Ješ tam, v pohodě. Ne, on tam nejde. To je tak hnusný. Kámo, jsem zůstal. The forms are dead. Jo, as ještě well. to řekni nahlas, ty vole. Fuj, Ty kámo. vole, Já se bojím, co ty. ani. Takhle nějak na mě kouká učitelka, když dostanu jedničku z testu. Fuj. Takhle nějak na mě kouká učitelka, když dostanu jedničku z testu, jak takhle na mě kouká z kabinetu. Proč? Proč? No nevím, prostě tak. To je jak tu gun. Takže už bych se moc nebal. No, jako proti dinosaura buchuj, co to je za srač. Kam můžu říct, co to za medical hall, kam, když tam jsou jenom taky maličký dveře. Jak ho tam jako dostali. To super. Já jsem myslel, že to je něco jiného. Taky vole. Takže to rozdává s tím dinosaurem. Jo, Borec se teleportoval. Na záchod. Tak on nějak vylečil tam na hejzu taky. What are you waiting for? Okay, shoot. Wake up. Já jsem zakopil. Received him. I think we saved her as well. OK, to by byl asi end tady toho videa, dámy a pánové. Doufám, že se vám videjko líbilo a mějte se krásně, skládejte básně. Čau.
Já jdu hrát Minecraft. A to se vyplatí.